Takže bude začínat finále turnaje v Topoli. Je to turnaj trojic rekreačních hráčů. A vzadu je tým Přesčas Standy Zemana a blíže je Ždírec. Thank you.
Thank you.
kolega. Čes. Na
Dáte balón, otočíme. Kráti! Hej, hej. Hej, pres. Pojď znova. Super! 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 Hezký oči!
Ve finále vyhrál přes čas, 2-1 na sety. Žírec skončil druhý.